Debile. Výborně, další a** do sbírky. Takže vítejte přátelé u 22. Let's Playe ze hry Battlefield 4. Tentokrát si představíme nový mod Chainlink, který se vyskytuje v rozšiřující maličku Dragon Teeth. Takže pojďme na to. Vezmu si nějakou zbraň, třeba chci Stargate, protože Stargate je prostě boží. Takže pojďme na to. A to bylo snad všechno. Ještě si dám jinou kamufláž, protože tam ta je moc trapná. Tahle dává svek plus 10. Tak, pojďme na to. Spamneme se na Dčko a jdem na to. Tak já vám v zápětí teda vysvětlím, o co tady v tomhle modu jde. Tak jde především o to spojovat body tím, že obsazujete a utvořit z nich lineu. A oh shit. Čím větší lineu utvoříte, tím víc bodů to bere nepřátelskému týmu a tak dále a tak dále. Takže klíčové v tomhle tom je přerušit nepřátelskou linii a utvořit svoji linii. To je hlavní. Základní taktiky, které se tu dělají, jsou, že když nepřítel má lichý počet bodů, vy se snažíte mu neutralizovat prostřední bod, abyste mu zneutralizovali tu jeho velkou lineu a tím ho připravili o velký počet bodů, protože když má nepřítel udělané dvě liney, jakoby dvě liney po dvou bodech a nemá je spojené dohromady, tak dostává mnohem míň z bodů, než když má udělanou jednu velkou lineu z 5 bodů. Mnohem míň, jakoby. Jo, tak proto. Takže tak. Takže jsme mu to tady neutralizovali a vidíte, už nemají žádnou lineu a my máme lineu ze 3 bodů. Takže skvělý. Tenhle Stormout mě opravdu baví. Z začátku sice mě to moc ani nebavilo, protože jsem to moc nedával, ale po čase jsem k tomu nějak jako přišel na chuť a začalo mě to bavit. Takže pojďme si vlíst tady ke kulasi. Stargate! Zabil jsem mu Stargatem. Tak utvořil jsem jednoduchou linii, vidíte, dala mi to super body navíc. A teďka pokračujeme dál. Oh. Byl náš. Jste viděli, jak jsem po něm vystřelil. Tak tenhle se let's play bude trošičku kratší, přece jenom protože bych rád ještě dneska natočil něco jiného. A to hned se dozvíte co. Myslím, až to natočím samozřejmě. Zabil jsem ho Stargatem. Oh, tak to už jsem nedal, přátelé. Ale 44 mu zbylo, ještě jedna rána a měl byl by mrtvej. Bohužel nejsem zas tak dobrý, jak jsem si myslel. No, nevadí. Takže vidíte, lidi, teďka právě mi neutralizovali tu linku a poběží přesně proti mně. Já to úplně slyším, jak už běžej. Takže pojďme se tady trošku zakempit. Určitě tady někdo vykoukne. Tak to je jasný. No. Bulldogem. To je fakt čurin tohle sto lidi. Opravdu to úplně nesáším, když mě někdo zabije, když já nabijím. Je to opravdu otravný, protože prostě sami víte, že vy byste ho třeba zabili, ale jenom kvůli tomu, že přebijete, tak prostě prohrajete, respektive vás zabije. Jo, to mě opravdu dokáže úplně vytočit, prostě když nějaký buzíček, jo, vás takhle zabije. No nevadí. Tak. Dalším modem, kterým natočím dneska, by byl zombie mod, ano. Udělali nový mod, nebo respektive vznikl nový mod na Battlefield 4, hodně jsem koukal, hodně se mi to líbilo, a to je zombie mod, ano. Nedělám si srandu, opravdu existuje zombie mod na BF-ko, připadá mi to hodně zajímavý. Oh, teď mi se přejít na Grancel, to je jasný. Aha, teď jsem dostal. Já to nemám rád, když prostě někam jdu a je kolem mě třikrát víc nepřátel než těch našich. To mě fakt někdy úplně vytáčí, protože vždycky dostanete ze strany nebo ze zadu. Jako třeba teďka.
Takže spamnu se tady na kámoště, který koukám nic nedělá. Pohni se debile, dělej něco. Mám mu něco říct anglicky? Já myslím, že on je to, že on mě nebude slyšet, protože většinou mají lidi vyplay ten voice chat. Takže tak, nevadí. Takže opravdu existuje mod zombie mod v tom BFku. Nedávno jsem o tom se doslechl, myslím, že to bylo ještě dneska od jednoho kámoše. Takže hned jak dotočím tohle, tak se vrnu na natáčení toho zombie modu, protože mě to hodně zaujalo. Tak. Enemy link down. Zvedej se, debile. Ježíš, viděli jste to? Já jsem to mačkal, nic to nedělalo. Nevadí. Tak, pokračujeme dál na C-čko. To je ono. Tamhle máme v dálce nějakého debila. Dobrý. Já vám říkám lidi, že ten Stargate je prostě libovej. Ten Stargate je prostě super zbraň, jako. To je to samý jako zbraň pro panice, myslím, že se jmenuje MPX. To je to samý. Takže hned, já jsem se do toho zamotal, jak se soustředím na hru, hned teda jak tohle zhorejou, tak se vrnu na natáčení modu, zombie mod. Aby se vám to tady nějak přiblížil, jak to vypadá. Protože mě to dost zajímá, tenhle ten mod. Protože všude, třeba v Call of Duty, nebo jestli znáte Counter-Strike Source určitě, tak tam se všude hrá prostě mod zombíky. Anebo Nazi zombies z Call of Duty, hrozně mě to bavilo. Takže doufám, že tady to taky stojí docela za, jakoby za všimnutí. Takže tak. My pokračujeme na Ečko. Já jdu samozřejmě po schodech. No díky, díky. Jdeme. Jdeme, obsazujem. Přerušení linie, výborně. Tak. A jdem dál. Pojďme teda na F-ko. Tam to vypadá, že potřebují lidi naši pomoc. A mám takový dojem, že... No, tak to jsem sem vlez opravdu chytře, ty F-rejku. Výborně, výborně u toho přemýšlíš, když hraješ, opravdu super. Takže viděli jste, jak se to přátelé nemá dělat. No, ale co se dá dělat, prostě. Hold, když to tady Afriku je moc nemyslí někdy. Tak to jsem dopředu věděl, že tady je, že jo. Proto jsem ho zabil tak rychle. Další kill. Stargate 553. No dobrý, do análu AK-12, výborně. Teďka mě pojď resnout, kámo. Tak prej, ne? Tak prej ne. Dobrý nepřítel, skoro zabit. Tak a pojďme teďka honem pokračovat. Tak dobrý. Další kill. Stargate 553, tohle se je fakt výborná zbraň. A další medaile. Výborně, to jsem si přál. Oh. M60. A on po mně nestřílel jedinej, to bylo vidět, že po mně stříhá tamhle ten parchant. No nevadí, takže. Spamnem se dál třeba tady na svého kámoše. Zkusím. Oh, dobrý. No prčic, tak to jsem si tam opravdu vlez chytře lidi. Takže pojďme na Bčko. Hadouken. Tamhle nějaká čínská sračka tamhle. Jej. Dobrý. Lidi. Teď si pustíme záznam, jo?
Dobrý. Můžete mi lidi vysvětlit, co to sakra bylo? Co to sakra bylo? Vítejte v Battlefield 4, tyjo. Engine, ve kterém slovo chyba či bug nenajdete. Enemy troops in your sector. To se lek, tyjo, Davga 383 mě zabil, to je zase jeden parťák. Ježiš, už mi to začíná, no už se začínám hrát jako blbec, no nevadí, nevadí. Přece jsme tu o to, abych jsem vám ukázal ten mod, a ne, abych jste viděli, jak jsem moc dobrý. Je nás tu prostě víc, kámo, neuděláš nic. Takže pojďme, pojďme dál. Obsazujem. Slyšeli jste, jak to řekl? Link neutralized. Stargatem. Akorát jste si mohli všimnout toho bugu, trošku upravit interface, že oni, jak jsou tam dole ty linky zobrazený, tak často to zasahuje do toho výpisu, co koho jste zabili a čím a co se dostali za bonus. Zabit. Oh. Ježíš Maria, ty jsi socan, to je hrozný, ty vole. Ježíš Maria, přátelé, já se omlouvám, že tady u toho trošku takhle vyšiluju, ale někdy vás to fakt naštve, když vás někdo zabije ještě takovou pitovou zbraní do análu, ty jo. Opravdu. Někdy se u toho dokážu pořádně rozčilit. Debile. Výborně! Další anál do sbírky! Ježišmarja. Lidi. Já se to zblázním. Já fakt nenatočím normální let's play, kde bych to dával. Opravdu ne, jako to není možný. Jen tak pro informaci, tenhle se let's play na ten Chainlink, jo. Tak ten natáčím už asi po třetí. Protože jsem ho dvakrát měl a ve obou případech jsem zjistil, že nemám nahraný zvuk ze hry, za což bych dostal určitě za další tunu dislikeů. Takže to opravdu nechci, protože chci dělat zásadně kvalitní videa a ty, které se mně líbí. Já jsem takový člověk, že pokud se mi to video nelíbí, tak ho prostě nenahraju. Prostě já chci, aby bylo dobrý. Takže tak. Dobrý, asistence zabití 222, to je docela velká asistence, no, ale nevadí. Tamhle proběh další Kriploid. Taky dobrý slovo, Kriploid. Teďka uděláme čistý anal. A teďka oni udělali pro změnu mě čistý anal, vítejte v módu Chainlink, jako. Tohle ten mod je prostě založený na tom, že lidi si běhají do zadku, jako, doslova. Takže tak, no, jak tak na to koukám, tak by to trvalo opravdu dlouho, než by jsme tohle dohráli, protože přece jenom teď máme zatím 2000 tiketů a sice já vím, že ty tikety jedou rapidně rychlejší než třeba na Koch Questu, ale i tak bych nechtěl, aby to trvalo tak dlouho, protože mám prostě teďka ještě něco na práci, ale samozřejmě to pro vás. Takže za chvilečku to budu muset ukončit, ještě si teda užijeme trochu tyhle z té nové mapy, mně se teda líbí, to je prý nejoblíbenější mapa. No, tak akorát mi tam vběhnul debílek. Takže tak, tahle mapa se jmenuje Propaganda a tím, že je tam ten sníh a jezdí tady ten vlak, tak je hodně oblíbená, protože zasněžené mapy všeobecně ve střílečkách jsou oblíbený. Ale jak si v Battlefieldu ještě jich moc těch zasněžených není, no. Sice je hezký, že už v základním balíčku byly maskování typu... oh shit. Ne, ty nebyly.
Je úplně jasný, že on na mě tady bude. Alalala, zabit Stargatem. Dobrý, tak jsme ho zabili. Dobrý. Hnedka. Koloušek. Pojďme to rychle obsadit. Honem, honem, honem. Tak. Mám pocit, že tady na druhé straně je nepřítel. Takový menší pocit. A to je jenom prosím vás pocit, jo. A tady, už tady běží, už je to vidět. A dobrý. Ten senzor pohybu opravdu někdy se lidi opravdu hodí. Viděli jste, jak to probliklo a objevilo se to na té mapě. Takže já v rychlosti ještě tady zabiju toho blbečka, kdo nám tady vyvraždil na tomhle. Aha. Viděli jste zase mu aim, viděli prostě, bohužel nikdy se nedaří. A já si taky myslím, že to bude hodně tou myší, protože kdybyste viděli můj myš, tenhle bullshit, s kterým hraju, tak byste to možná pochopili, ale přece jenom Efrejku neměl by se furt tak vymlouvat. Tak, dá se tak do hlavičky. A další věc, která by vás, přátelé, mohla docela zajímat, že já budu teďka, výborně, teďka, jak jsem měl narozky, jak jsem dostal kupon, prostě dostal jsem kupon na střelnici, že budu střílet z 12 různých zbraní. Takže se mnou půjde i můj otec, to jste mohli vidět ve streamu, no já vím, je to prostě borec, taky ho miluju. A mohli jste to vidět a on bude pravděpodobně, já o to poprosím, bude dokumentovat a natáčet to, jak budu střílet a dělat různý fotečky. Tak já bych z toho zkusil udělat nějaký timelapse nebo nějaký takovýhle bullshit, na který byste se pak mohli kouknout. Takže tak. A budu střílet z AKMka, pokud se nemailím. Potom z Coltu 1911. Z nějaké zbraní, nejsem si tím úplně jistý přesně, jaký jsou to zbraně, ale jedná se spíš o novější zbraně, na který se opravdu těším. Jakože opravdu těším. Má zabít do hlavy. Adesnu tě, kámo. Adesnu. Takže tak. Takže mám 31 na 20, což není nic extra. Přál jsem si mít aspoň trošku kárečku nad 2, ale bohužel. Takže aspoň tak. Takže já to, přátelé, teďka ukončím a závěrečně se s vámi rozloučím, takže doufám, že se vám tohle ten díl líbil. Samozřejmě trošku kratší, za to se omlouvám, ale bohužel nemůžu, protože dneska vyjdou další díly něčeho jiného. Takže doufám, že se vám to líbilo, že jste se aspoň podívali, že jsme si ukázali nějak dobře, jak vypadá ten mod Chainlink. Napište mi do komentáře, co si o tom modu myslíte, jak se vám líbí a tak. A dobrý další kill. A jestli se vám to líbilo, nezapomeňte mi zanechat like, to je vždycky důležitý, abyste mě v tom podpořili. Jestli se vám to líbilo. Potom sdílejte videjko mezi kamarádama, které by to mohlo popřípadě zajímat. A když tak se mějte, přátelé, u dalšího dílu. Tak se mějte, čauky.